Milí diváci, magazín Regiony televize Slovácko právě začíná. Jsme rádi, že jste s námi. Tuhé mrazy způsobují škody na vodovodních rozvodech, zvláště v neobydlených budovách. Popraskané potrubí se navíc často projeví, až mrazy poleví. Lidé by si proto měli rozvody vody ve svých nemovitostech zkontrolovat. Zničené vodovodní potrubí i vodoměry, hektolitry uniklé vody a vyplavené sklepy nebo i obytné místnosti. S těmito problémy se už museli potýkat desítky obyvatel Slovácka. Jen společnost vodovody a kanalizace Hodonín zaznamenala doposud 60 až 70 případů prasklých vodovodních přípojek nebo vodoměrných sestav. Doporučujeme všem občanům, aby si prováděli pravidelné kontroly za těchto trvajících mrazů. Právě těch míst, které nejsou ochráněné, které jsou odhalené, jak říkám, v těch vodoměrných šachtách nebo v vytápěných sklepech, aby si i zajistili eventuálně sklepní okýnka, protože zjišťujeme, že lidé prostě nechávají v nepořádku okna do sklepních prostor a prakticky ten mráz tam přímo působí. Problémy s promrzáním se týkají hlavně neobydlených objektů a prostorů. Podcenění vlivů počasí vede nejen k mnoha nepříjemnostem, ale i velkým finančním ztrátám. Pokud k ním už dojde, musíte rychle kontaktovat vašeho provozovatele vodovodu. Správně by na to ten občan nebo jím pozvaný instalatér neměl sahat. Samozřejmě chápeme v případě nutnosti rychlého zásahu, tak každý dělá to, co může, aby se zabránil dalším škodám, ale musí nás bezprostředně informovat. K dalšímu masivnímu nárůstu těchto případů dojde podle Zabadala, až mrazy poleví. Led totiž v potrubí působí často jako zátka a závada se tak projeví po jeho uvolnění. Důkladná kontrola potrubí a vodoměrů je proto stále na místě. Zámek na Pajedla je nepochybně jednou ze zajímavých architektonických památek regionu. Pozdně barokní stavba ale dlouhou dobu neměla na růžích ustláno. V poslední době se ale pomaličku nadechuje k dalšímu životu, a to i v zimních měsících. Napajedelský zámek byl vystavěn v letech 1764 až 1769 ve stylu pozdně francouzského baroka podle plánů architekta Františka Antonína Grima. Zadavatelkou stavby byla Anna Marie z Rotalu. Třípodlažní stavba obsahuje více než 50 obytných místností. Ty se ale ještě před několika lety potýkaly s devastací. Během komunistické éry tady totiž byly byty, jesle i internát učiliště. V současné době je zámek v soukromí rukách a prochází postupnou rekonstrukcí. Na zámku původní je pouze vybavení, které je na stěnách. Máme tady původní obrazy holandských mistrů v holandském salonku. Máme tady bohatě štuky vyzdobené místnosti. Máme tady původní lustry, které jsou památkově chráněné, jsou to kulturní památky v těch čtyřech hlavních sálech. Nic víc ale z původního zámku bohužel nezbylo. Obrovská budova tak slouží v současné době jako společenské centrum města. Kulturní akce, výstavy, prohlídky pro veřejnost, to všechno nabízí zdejší prostory i v mrazivých únorových dnech. Na zámku máme dvě výstavy, které jsou na otevřeny i v zimě. Je to výstava Afrika, výstava historických kočárků. Máme tady golfový klub Jana Antonína Batí, kde vevnitř v zámku hrajeme jednak na simulátoru, jednak tam máme bunker, případně další překážky, tak aby mohli golfisté trénovat nebo zájemci o golf. Hezkou raritkou, která potěší zároveň milovníky vína i umění, je zdejší suterénní galerie. Tam je možné pokochat se uměleckými díly a zároveň ochutnat víno, které se přímo k danému obrazu váže. Zámek na Pajedle je hodně velký zámek, je tady více než 60 místností a my jsme si řekli, že to nepůjde na jeden účel využití. Takže zámek na Pajedla budujeme jako multifunkční zařízení. Budeme se snažit oživit i park, tak aby příjemné procházky v zámeckém parku lidé mohli absolvovat. Proměna zámeckých prostor v kulturní a společenské centrum regionu je tak minimálně už v polovině své cesty. A aktivita neopadá ani v zimních měsících, kdy si ostatní zámky užívají zaslouženého zimního spánku. Koncem ledna a začátkem února probíhají na všech základních školách zápisy do prvních tříd. Budoucí prvňáčci přišli spolu se svými rodiči také do školy v Ostrožské Nové Vsi.
Zápis do první třídy základní školy v Ostrožské Nové Vsi se od jiných lišil v tom, že se na chodbách netvořily žádné fronty. Děti s rodiči totiž přicházely podle předem vypracovaného harmonogramu. My máme praxi takovou, že nejlepší je předem do školky dát seznam dětí, které mají přijít k zápisu, a rodiče potom sami zapíší to svoje dítě přesně do kolonky, říkáme tomu časovačka, zapíší, v který čas chcou se svým dítětem přijít. U zápisu používají učitelé nejnovější techniku. Většina dětí už se s nějakým tím dotykovým monitorem setkala a ráda si pohraje i s dotykovou tabulí, kterou škola získala díky dotacím z Evropské unie. Učitelé přitom zjišťují, jestli jsou děti zralé pro nástup do školy. Výslovnost, matematické dovednosti, orientaci v čase, časovou posloupnost, vyprávění třeba nějaké pohádky, máme tam nachystané pro ně obrázky přímo, různá písmenka, hračky taky budou malovat, aby jsme zjistili, jestli správně uchopí tušku, jestli levák nebo pravák. To jsou všechny věci, které potřebujeme do první třídy znát. Zatímco s počítačem si budoucí prvňáčci snadno poradili, s některými zdánlivě jednoduššími úkoly měli potíže. Jen málo kdo z nich třeba dokázal zavázat tkaničku. Je to asi tak, že děti čím dál méně komunikují. Jsou na to méně zvyklé, ale zase na druhou stranu máme velice dobrou spolupráci s mateřskou školou. Mateřská škola děti dobře připravuje a umí spoustu říkánek, básniček, písniček. V Ostrožské Nové Vsi počítají s otevřením jedné třídy. Ke školní docházce totiž přijali 23 dětí. Dalších 6 rodičů požádalo o odklad. Jejich udělování je v tomto roce o něco složitější, protože ho musí doporučit jak dětský lékař, tak pedagogicko-psychologická poradna. V minulosti stačilo jen jedno doporučení. Rodičů budoucích prvňáčků jsme se zeptali, jak se jim škola líbí. Po stránce kantorské, po stránce vybavení tříd, zabezpečení dětí, opravdu je to škola dobrá. My tu máme teďka vlastně první dítě a na ten první pohled, co jsme tady nikdy nebyli ve škole, tak to vypadá teda fakt fajn. My měli jsme tu 3 děti, byli jsme spokojeni. Tož ta tabule třeba, co tady mají novou, tak to je velice zajímavé pro děcka, že? Jsme takový nervózní, trošičku napjatí, nevíme, co máme očekávat a doufáme, že ten zápis zvládneme, že jsme zralí dostatečně a že nastoupíme do první třídy. Osobnost zajímavá nejen pro rokové pamětníky zavítala na moravskoslovenské pomezí. V rokovém klubu Klasik, který objevíte v Holíči, jen pár kilometrů od československých hranic, se představil Lešek Semelka. Návrat rokové legendy zažil holíčský rokový klub Klasik. Lešek Semelka by sice ve svém věku měl nárok na hudební důchod, skřísil ale svou kapelu SLS a hraje znovu art rock, kterým se proslavil už v 70. letech 20. století ve skupině Blue Effect. V podstatě jsou to takový delší hudební útvary, protože mě prostě nějak neuspokoje hrát jenom takový písničky holí, jak to dneska je, všechno je to v podstatě taková výroba písniček, ten průmysl hudební, až do takového kliše mi to připadá. Obklopil se přitom vynikajícími mladými muzikanty, baskytaristou Ivanem Matěm, který je jinak trvalým spolupracovníkem Michala Pavlíčka, teprve 19-letým bubeníkem Michalem Daňkem a kytaristou Tomášem Vychytilem, který své schopnosti předvedl třeba při sólech z doby Blue Effectu. Společnost Leška Semelky vydala také nové album, a to na vinilu i na CDčku. V Holíči ho pokřtil bubeník před kapely Velká svačina Vlado Čech. Pamětníci si dobře pamatují, že se jedná o jmenovce zesnulého bubeníka Blue Effectu a SLS. Hudbu k novému albu napsal Lešek Semelka sám. Po smrti svého dvorního textaře Pavla Vrby se ujal také této role. Ten odchod Pavla Vrby a tenhle stav mě vlastně dostal do takové situace, že nakonec úplně přirozeně jsem si to všechno napsal sám. Semelka určitě nebyl jediným zajímavým hudebním zjevem, který se představil ve více než rok fungujícím klubu Klasik v Holíči. V dohledné době tu chystají třeba české kapely Mandráž nebo Rybičky 48. Lešek Semelka ukončil magazín Regiony. Já vám, milí diváci, děkuji za pozornost a přeji vám pěkný zbytek ledového dne.